Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Divoký, napínavý a plný emocí. Takový byl zápas Slavie ve čtvrtfinále Evropské konferenční ligy na hřišti Feyenoordu. Sešívaní navíc urvali remízu 3-3 až v páté minutě nastavení. Slavia sice ani po třetí v soutěži Feyenoord neporazila, ale remíza 3-3 z Nizozemska jí hraje do karet. V odvetě se totiž může opřít o Eden, kde v pohárové Evropě v této sezóně ještě neprohrála. Kromě výsledku 3-3 se ale řeší také to, že konferenční liga se hraje bez videa. S ním by zápas vypadal úplně jinak. Kontroverzní momenty se vyhrotily i do velké potyčky. Hokejová extraliga poznala prvního finalistu. Mezi nejlepší dva týmy soutěže proklouzl Třinec, když v Mladé Boleslavi vyhrál i po druhé, tentokrát 2-1. Léčba finským koučem Jalonenem zatím funguje. Hokejová reprezentace pod ním vyhrála i druhý přípravný zápas na květnové mistrovství světa. V odvetě porazili Češi Rakousko 4-1. Po dvou vynechaných závodech se Marc Marquez vrací se svolením lékařů do akce. Osminásobný šampion MotoGP byl v prvním tréninku na Velkou cenu Ameriky pátý. Tiger Woods zase pobláznil celý svět. Před 14 měsíci měl vážnou autonehodu a dokonce hrozilo, že přijde o nohu, ale dokázal se vrátit a po prvním kole Masters byl senzačně desátý. A na závěr kuriozita z cyklistického závodu v Nizozemsku. Belgičan Merlier se po dokončení vydal cestou zpět. Proti němu se ale vyřítila skupina opozdilců a on tak musel reagovat. A právě za jeho reakci dáváme palec nahoru. Ze sportu je to pro dnešek vše, teď už počasí se Simonou, tak hezký večer a brzy opět na viděnou.